Tretí set bol na podaní v československej dvojici Roman Ferienčík a Pavel Kellner. Tvoj, Pavel Kellner, prepáč Pavle, ak nás počúvajú tenisoví fanúšikovia, tak choďte o podcast vedľa, pretože tento sa bude týkať pokru. Počúvate a možno, že tí odvážnejší aj sledujete tretí podcast dielne Spade Poker TV. Budeme sa venovať VSOPčku, ktorého main event je za nami a to bude gro dnešného podcastu. Pavle, čo k tomu povieš ty? Krásny dobrý večer, čau Romane. No, VSOPčko už je za námi, samozřejmě se ještě dohrává, ale ten finálový stůl už skončil, máme teda nového vítěze domácího šampiona, který se odnesl domů tu pohádkovou výhru 12 100 000 dolarů. No, ten finálový stůl byl zajímavý, si myslím. Já jsem teda, ne, že bych ho sledoval live, ale ty hlavní handy samozřejmě mám pro vás nachystaný, k těm se dostaneme později. Mám pro vás připravený i takový ohlédnutí vlastně, takový český okénko, co se týče našich zástupců na finálovém stole WSOP main eventu ve Vegas. Připomeneme si úspěch Martina Staška a Vojty Růžičky, takže to nás dneska čeká, bude to opravdu, jak jsme říkali, VSOP speciál, tak pojďme na to. Ja doplním pár čísiel, ktoré už som spomínal, alebo sme spomínali v tých predošlých dvoch dieloch. 10 043 entries zaznamenal tohtoročný main event. To znamená, že sa vyzbieral 93 miliónov a 400 tisíc. Myslím, že tam lietala stovka alebo tisícka. Nie je to úplne dôležité. Tých 12 miliónov 100 určených pre víťaza. Bavili sme sa o tom v predošlej časti. Ak neviete, tak si ju pustite hneď po tejto. Bolo, zdá sa, trošku umelo navýšených, aby to prekonalo toho Jamieho Golda z predošlých rokov, ktorý bral 12 tisíc pri tom predošlom rekordnom main evente, ktorý ale nebol minulý rok, ale trošku neskôr. A taktiež sa pozrieme aj na ten rozdiel po minulé roky, respektíve od roku 2008 do roku 2016 bol taký krátkodobý pokus hrať ten finálový stôl vlastne až v novembri. Formovala sa predposledným dňom tá, alebo pred finálovým stolom, tá November 9. A práve tam sa na ten finálový stôl dostali dvaja českí zástupcovia, ktorí Pavel spomína, ako Vojta Ružička, tak aj Mr. Staško. Jeden skončil, teda ten prvý menovaný na 5. priečke, ten druhý na druhej. Tu sa na finálový stôl do tej deviatky dostalo rôznorodé obsadenie. Dominovali Američania, boli traja na finálovom stole a akoby domáce publikum, domáca atmosféra urobila svoje, do záverečnej trojice sa dostali práve tí traja Američania, čiže bolo jasné, že ten náramok z toho main eventu zostane doma. Čo si tam videl, Pavle, čo by si ty spomenul z toho záverečného klania medzi tými tromi? Mne sa líbí to, jak si vlastne spomenul ten November 9, ten formát, ktorý už neexistuje. Vlastne sa to dohrávalo do finálového stolu, pak hráči měli dva měsíce vlastně na to se nějak připravit na ten finálový stůl a potom se hrálo v listopadu, že jo, proto November 9. Mám pocit, že se to hrálo skutečně teda 9. listopadu a začínalo se v 9. Většinou teda ty už všichni měli jistý milion, což je taky odlišnost od toho, že dneska teda letos bral ten 9. hráč jenom 900 tisíc v osovkách jenom. Ale chtěl jsem říct to, že vlastně asi jsem za to, že se to dohrává v kuse. Že tam prostě nemá nikdo žádnou přípravu na to, aby prostě ten amatér se vlastně mohl dostat jako na nějakou vyšší úroveň, prostě najmout si nějakého kouče, protože jsme tam viděli kolikrát, že ty lidi si zvolili jako Helmuta jako kouče, prostě byli tam amatéři, kteří dostávali nějakou prostě podporu od těchto top hráčů. To už se neděje. Takže hraje se vlastně 10 dní ten main event, což pro nás všechny asi pokrový smrtelníky je dost nereálný, když si představíte, že hrajete turnaj 10 dní. Vlastně 8 dní se hraje jako v kuse. Samozřejmě první dny tam jsou nějaké to A, B, C, D, E, možná E. A potom den 2, ten má ještě rozdělený, mám pocit A, B, C, protože to bylo rekordní, tak nevešlo by se to do kasína. Muselo to být navíckrát. Od třetího dne už to teda je spojené, pak se jede dur každý den, ty dvouhodinové levely, mám pocit, že si jich odehraje něco jako 4 nebo 5.
pomalá struktura, hodně pomalá. No a když je sestavený finálový stůl, tak pak hráči měli pauzu 2 dny a pak se vlastně dohrálo z 9 do 3 a pak se ta trojka rozdala vlastně to o ten náramek. Takže tady je velká změna oproti tomu, jak to bylo v těch letech vlastně do roku 2016, protože i Vojta Růžička absolvoval tuhle tu November 9, on byl jako poslední rok toho formátu. Ono tam šlo o to, že o ty televizní práva. Prostě ESPN s WSOP se dohodli na tom, že budou chtít nějak to upravit a právě proto se rozhodli, že už se to bude hrát v kuse, že se to bude vysílat, bude se to streamovat. Myslím si, že to bylo dobrý rozhodnutí. A ďalšia vec je, že sa tam, tak ako si spomínal, potom napasovali pokroví profíci, ktorí si za ten coaching ale pýtali, ak mňa pamäť neklame, ak mám správne informácie, nie ale fixnú sumu, ale percenta samozrejme z tej vyhranej sumy. Čiže je diskutabilné, ako veľmi by pomohli tomu, ktorému hráčovi, pretože ak ten dojde do tej situácie bez dverí, tak je úplne jedno, či ho coachuje môj dedo alebo Phil Helmut a skrátka tam vypadne, alebo jednoducho povedané mu tá pomoc od toho profíka, ktorý má neviem koľko náramkov a skúseností a navyhrávaných miliónov, vôbec nemusí priniesť žiadne peniaze navyše. Napriek tomu môže mu práve že naopak odliať už z tej aj, povedzme, aj istej sumy za tú 9. priečku 10 alebo pokojne aj 20%, koľko si ten profík, ktorý vás chce koučovať, vypýta. Ty možno vieš, ako to bolo s Ostaškom či s Rúžičkom, či prijali nejaký coaching, aké boli prípadne percentá, alebo je to tajné? Já si myslím, že Martin Staško jednou říkal, že ten buy-in do toho main eventu nějak mu poučil něco kamarád. Jo? Jak, co je na tom skutečně pravdy, nevím. Takže předpokládám, že tenhle ten člověk, který mu půjčil nějakou část toho buy-inu, asi tam nějaký procenta měl. Nevím, jak se Martin připravoval v té době na ten finálový stůl. Já vím, že hrál hodně online, už tehdy měl jako dost velký úspěchy, ale ten jeho nick tehdy nikdo neznal. Takže on byl takovej víceméně neznámý hráč až potom, kdy vlastně se přišlo na to, že je to on, že se mu povedl tenhle ten velký úspěch v Americe, samozřejmě putoval po všech ranních show na všech televizích a možných, já nevím, od Šípa až já nevím, po všechny tyhle ty debatní pořady. No a Vojta si myslím, že se připravoval v kruhu asi svých přátel, který byli jako dobrý pokrový hráči, co nejlépe mohl na ten finálový stůl. A oba dva měli jako zajímavou handu. Bohužel teda ta handa Martina Staška už se na YouTube nedá dohledat, protože vlastně Poker Go koupilo veškerý vlastně ty starý přenosy. On tam měl, mám pocit, na turnu něco jako druhý pár v tom heads upu, kdy stačilo, aby řekl call, soupeř tam měl tehdy Pius Heinz, mladý německý hráč, který to nakonec pak otočil, jenom nějakou draw. Martin byl lepší, nedal to, ten headzap nakonec prohrál, bohužel pro něj. No a Vojta Růžička měl zajímavou hru zase s Gordonem Vajem. Mám pocit, je americký hráč, který nakonec skončil druhý. Vojta tam odblafoval ESO král proti němu docela přísně, kdy soupeř trefil set a Vojta šel bet all in a soupeř měl asi jednu z těch mála hand, který tam mohl dorovnat. Nicméně tuhletu handu si najdete na card playeru, kde ji právě Vajo rozebírá, tak na to se můžete mrknout. A je tam zajímavý spojení tohohle pána, jakož my jsme se bavili v tom předchozím díle o Alim Imsirovičovi, který podváděl, multi-accountil, tak i Gordon Vajo má takovouhle hezkou příhodu z roku 2018, respektive 2017, myslím, že už to bylo. Tam vyhrál, mám pocit, 700 tisíc dolarů během skupu na PokerStars a ty peníze mu hra nedala, jelikož přišli na to, že on jako Američan hrál z Kalifornie, což by samozřejmě neměl pomocí VPNky, což je program, který vám dovolí se přihlásit pod falešnou IP adresou. Vajo tvrdil tehdy, že byl v Kanadě, ale nebyl, protože
Když ho teda Herna dotázala, aby předložil nějaké důkazy, tak on jim dal vlastně výpis z banky, který byl sfalšovaný, nebo výběr z bankomatu. Ten výběr byl upravený někde v nějakém Photoshopu, byl to výběr, který proběhl v Kalifornii, takže on nemohl být fotový, jak tvrdil. A samozřejmě ten soud, ne, že by ho prohrál, ale vzdal se prostě toho nároku a ty peníze propadly Herně. Takže tenhle ten člověk, který vyřadil Vojtu Růžičku, si rozhodně taky za rámeček nedá to, že vlastně byl podvodník. No a jelikož už jsme se bavili o Alim Imsirovičovi, bylo by zajímavý zmínit tuhletu postavu, která prostě nemá žádný skrupule a letos si to v klídečku napochodoval po tom, co vlastně vydal to svoje video, kde se doznal k těm podvodům, ty accountingu a podobným věcem na WSOP. Zahrál si turnaj s pořadovým číslem 85, takže můj oblíbené číslo si zahrál. Byl to 1 500 dolarový buy-in shootout. Pro ty z vás, kteří neznají shootout, tak by bylo dobrý vysvětlit ten formát. Na začátku se zaregistruje určitý počet hráčů. Většinou by to mělo odpovídat tomu, že se, pokud je to formát Digdim Maxu, takže prostě se to rozpočítá na ty stoly. Já mám tady nějaký čísla k tomu napsaný. 987 hráčů, takže to vycházelo něco přes 110 stolů, mám pocit celkem, na těch 9 lidí. Vítěz kola postoupí do dalšího kola, kde se vlastně už jsou všichni ITM a potom ty vítězové druhého kola se utkají o náramek a Ali byl teda v penězích, vyhrál to svoje první kolo, přesto další se nedostal, takže nějaký cash out si odnesl. Vítěz tohohle turnaje je zajímavý taky kouč a známá postava pokru Faraz Jacka, určitě si pamatujete ty jeho legendární bluffy a i dokáže kolnout. No a ten price pool byl 1,3 milionů. No a ale teda šel na ten turnaj, Daniel Negreanu se o tom vyjádřil tak, že by měl dostat permanentní zákaz jak live, tak online na veškerý okruhy. Samozřejmě spousta lidí se k tomu vyjádřila. Co si myslíte vy? Můžete klidně napsat pod video do komentářů. Uvidíme, jak se tenhle ten příběh téhleté pokrové hvězdy, která hodně pohasnula, bude vyvíjet i do budoucna. No a k VSOPčku ja ešte dodám, pretože tohto pána sme rozoberali v minulej časti, respektíve predminulej a veľmi sa mi nechce k nemu úplne vrácať, že napríklad na úplne opačnej strane spektra medzi tými víťazmi, pretože tohto pána nepovažujem úplne za víťaza, aj keď sa dostal do ITM, je iný hráč a konkrétne veľmi šťastný Kanaďan, ktorého meno nie je ani tak dôležité, ale samozrejme vám ho poviem. Skôr je dôležité to, že Jason Clark vyhral lotériu na tohto ročnom VSOPčku s názvom Seed for Life a bola to vlastne tombola pre jedného a ten jeden jediný hráč, tento Kanaďan Jason Clark, vyhral seed na 30 VSOP main eventov. To znamená, že on si to môže zahrať 30 krát za sebou, nebyť v peniazoch, inak povedané bez fíčka, vyhral 300 000 dolárovú lotériu a tak to je parádny bonus. Otázkou by bolo, keby mal na výber, či zoberie tých 30 seedov do main eventu, alebo na ruku 200 000 dolárov, ako by sa rozhodol. Takto to má asi jednoduché. Môže predávať percentá, nebol by prvý, nebude posledný. Je šanca, ako monetizovať túto tombolu, ale môže to aj hrať. Pozrime sa na toho Weinmana. On hrá ten main event, alebo chodí na to VSOPčko 15 či 16 rokov. Prvýkrát sa dostal do peňazí, rovno to vyhral. Takže aj ten si to môže zahrať, ale ja myslím, že Clark je nemenej šťastný ako samotný víťaz, pretože ten sa na to nadrel podstatne menej. No, to je docela hezký formát. Myslím si, že si to zasloužilo takovýho šťastlivce vylosovat tím, že to bylo rekordní, tak se organizátoři rozhodli tady věnovat tohle. A upřímně nevím, jako asi kdybych byl Američan,
tak bych to dělal nějaký kompromis mezi tím, že bych si to každý rok zahrál, část bych prodal, něco jako určitě 20-30% bych prodal, aby se mi nějaký peníze z toho vrátili. Samozřejmě, kdyby mě to někdo nabídnul jako tady Evropanovi asi 200 tisíc, tak bych si vzal asi 200 tisíc a pokud bych si tam chtěl udělat výlet, tak bych si ho jednou za život udělal, ale z Kanady to není tak daleko do Vegas, takže myslím si, že toho pána uvidíme a budeme mu držet palce, ať co nejvíc těch WSOP promění na minimálně minkeše, nebo ať třeba je z toho i jeden finálový stůl, nejlépe výhra, no a budeme mu držet palce. A poďme teda ale späť na ten finálový stôl, respektíve do tých posledných troch. Ty už si spomínal niektoré tie finálové ruky, alebo tie ruky z finálového stolu, či už podaní Staška alebo Ružičky. Tak čo by si vedel vypichnúť z toho finálového stola tohto ročného main eventu VSOP? Ja ešte, kým sa ty pustíš do nejakých analýz, dodám, že Daniel Weinmann na takom turnaji, kde má tu 10 000 entries, zažil svoju hviezdnu chvíľku v posledných 14-tich, keď dával all-in ako prvý v poradí, no ešte pred ním bola otváračka a race, ak sa nemýlim. Skrátka a dobre, on tam bol s jackmi a proti nemu, prosím pekne, boli queeny a kone. Jack na turne ho posunul ďalej, vyššie a zvyšok, už asi viete, napokon sa stal víťazom, ale teraz rozoberieme asi pár rúk, Pavle, všakže ako sa k tomu celkovému víťazstvu dostal? No, to je zajímavá hra, ktorú si zmínil. Ja som teďka četl docela hezkou analýzu na túhletu hendu. Ta henda byla celkem přísná. Tam byly queeny, krále, jacky. A ta akce byla race, 3-bet a Weinmann do toho dal, mám pocit, all-in. A nejenom, že to teda ještě ty queeny rešavnuli, který by to měli spíš jako podle nějakých solverů zázovat v tomhletom scénáři. Jo, tam už je velký roli ICM, je tam spousta peněz a každý chip má nějakou hodnotu. Takže nejenom chyba prostě s tím párem jacků, chyba i s tím párem dam, tam prostě by to mělo asi spíš skončit, že ty jacky dají fold, dámy dají call a bude se hrát post flopem, místo z toho byla ta točka, jemu tam skočil zázračný jack, no a když se k tomu dostanou vlastně, co se stalo ve třech lidech, tak tam celkem deep hrá přes 80 big blindů všichni hráči měli. Konkrétně tam seděl teda Jones, ten měl 165 milionů, Walton 210 a právě Weinmann, který byl chip leader, nějakých 230 milionů v žetonech. Blindy 1,2, 2,5, takže je opravdu hodně deep struktura i na three-handed huru. No, a henda byla taková na batnu, queeny otevřou, osmičky dorovnají a Weinmann budoucí vítěz najde esa, dá squeeze na nějakých 18 milionů, mám pocit, ne, na 27, takže je tam race 6, call 6, 3B 27, samozřejmě button zázuje to dáma 6 barvě, no a ty osmičky, které callnuly, backshavnou prostě ten granát, jo, nějakých těch 85 big blindů, samozřejmě snap call, nic nešlo a byl z toho heads up. Za mě si myslím, že ty osmičky mohly klidně 3-betnout, a myslím si, že ten backshaf je absolutní nesmysl, že to prostě odpal tady, opravdu fakt čekáte jako velkou, teda velkou procentuální možnost soupeře, že zahodí, ale i tak je to úplně zbytečný, tam se dá hrát prostě ty sedmičky, osmičky za kol, jít na flop, rozhodně ten ole mi přijde jako nejhorší varianta ze všech, protože vás vždycky dorovná jenom lepší kombinace. A tady to nebude ani, že by vás kolnul ESO král, ale vždycky vás kolne jenom ten lepší pár, protože vy v tom kolu a backshavu doopravdy reprezentujete to, co máte. Podle mě je to nějaký pár od trojek maximálně do těch osmiček, takže vás kolnul desítky plus a vy máte 20% a myslím si, že to byla jako škoda, protože ty pagejumpy, jsme se tam o tom posledně bavili, byly značný, byl z toho heads up, tam taky jedna henda, ještě v rychlosti, Jack 8 proti král Jack, na Jack High flopu přišel check raise od Weinmana, který jenom bránil big blind. Jones callnul na turnu, nepřišlo nic, flopu tam byla flash draw, dlouhý tank,
pak přišla sázka a zajímavý, Jones přemýšlel 4 minuty. Doopravdy jsem si to měřil, jak dlouho ta henda trvala. Jenom to rozhodnutí, než on vlastně zahlásil all-in do té sázky na turnu. Trvalo 4 minuty, asi analyzoval všechno možné. Pak se tam bavil vlastně, když dostal ten call s Railem o tom, že si myslí, že tam má hodně těch draws nebo nějakou open-ended a flash draw, tyhle ty handy. Takže to zahrál na maximum, na riziko, že pokud soupeř tam má lepšího jacka, tak i vyvine na něj obrovský tlak. Call přišel, na river se osmička nekonal, měli jsme vítěze, takže tohle byly handy z letošního finálového stolu, podle mě, který stály za zmínku a uvidíme, jestli ještě to bude mít nějaký další ohlasy. No boli to hlavne tie dve zásadné ruky. Pri jednej sa utvoril heads up a pri druhej sa ukončil ten main event. Spomínal si ten page jump pri tej ruke, respektíve pri tom, ako sa Walton s osmičkami hodil do S. Tam nikto nebol výrazne pozadu, čo sa stekov týka, respektíve nikto nebol pri 20 či 30 blindoch. Hralo sa o 2,5 miliónový page jump. To bol rozdiel medzi 3. a 2. priečkou. Čiže Walton naozaj buď únava materiálu, alebo si povedal, že Weinman to nemá, že to len skúša. Veľmi rýchlo zistil, že sa mýlil, pobral sa ku kase, 4 milióny určite potešia. Stratil ale šancu hrať o ďalšie 2,5. No a v tej záverečnej ruke to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tam je zaujímavé, teda to už sa hrali blind 1,5, 2,5 milióna. Prišiel od Jonesa na batne race, čiže pred flopom obi dvaja, ktorý bol dorovnaný. Pred flopom mal pod veľkosť 16,5 milióna. A tam presne, ako si vravel, no, budúci víťaz Weinman checkraisoval. Počkal si na bet od Jonesa na C-bet za 6 miliónov. Checkraisoval na 18,5 a po prázdnom turne, kde prišla po dvoch spadeových kartách, vrátane toho Jacka, ktorý bol spadeový, a peťke spadeovej, na flope tam bola ešte diamondová dvojka, prišla klubová štvorka. A na nej Weinman lídol za 38, pričom Jones mal vzadu ešte 145 miliónov a ten si povedal, že toto je tá chvíľa a dal plnú. A Weinmanovi trvalo podstatne kratšie, tak do 20-30 sekúnd, kým sa odhodol pre ten call a River už nič nepriniesol. Čiže Weinman mal veľké šťastie v 14, keď trafil zázračne toho Jacka. Tam dostal veľmi veľa žetónov, keďže bol v ohrození života, dostal by od jedného hráča double up a dostal ešte aj od druhého niečo. Toho vlastne katapultovalo na ten finálový stôl a v záverečnej trojici dostal obrovský 80 blindový darček od Waltona, ktorý si povedal, ty to nemáš, ja dám plnú, pritom mal stack a tak veľký, že mal priestor na to hrať inak, ako si ty pred chvíľou to rozviedol. To znamená, že pre Weinmana na dvoch stoloch, aj na finálovom stole, veľký kusisko šťastia, a keď naozaj sa opäť vrátime k tým 10 043 entries, toto určite neboli jeho jediné šťastné okamihy v tom turnaji. Nemyslím, že by teraz vyhrával dvojauter za dvojauterom alebo trojautery, ale určite tam muselo byť niekoľko situácií veľmi blízko 50-50, 45-55, raz na jednej, raz na druhej strane. Skrátka, bez toho to nejde. Môžeme poblahoželať Weinmanovi, nedovolím si, netrúfam si tvrdiť, že by hral zle, ale treba povedať aj to, čo hovoríme vždy, že turnaj, ktorý má čím väčšie pole, tým viac šťastia musí tomu víťazovi zákonite sedieť na ramenách. Aj tentokrát sa to tak ukázalo. Čo ostatne potvrdíme aj ďalšou informáciou, a ja ju rovno aj preberiem, alebo ak chceš, Pavle, ty trošku skočíme, ja som mal pocit, že to povieme niekde inde, ale keď už som sa k tomu takto samovolne dostal, tak predstavte si, že na evente na Slovensku možno sympatickým číslom pre niektorých pomílených ľudí, 88. event s názvom Closer, si zapol aj chlapík, ktorý sa rok venuje keške a povedal si, že skúsi aj turnaj, a volá sa Pierre Schum a $1,500 buy-in, a na ktorý si trúflo 3531 hráčov, prosím pekne, úplne vyhral. Vyhral ho, zobral $607,000. Cez pol milióna a ešte 100 tisíc k tomu. Blahoželám, no? No, ja bych to doplnil, že proste poker je opravdu hra pro všechny. Môžete začít v akýmkoliv věku. A tohle je asi nejlepší reklama na poker. Proste pokud někdo může svůj první turnaj zakončit výhrou takovouhle astronomickou sumou,
tak se nedivím, že pak to VSOP láme rekordy, že jsme měli letos přes 10 000 entries, nebo respektive vstupů. A tohle jenom potvrzuje to, že poker tady bude ještě hodně dlouho po nás a je to hra, která baví, která se pořád nějak vyvíjí, i když třeba tyto hráči už si myslí, že přišli jako na většinu té hry, že už to mají tak rozklíčovaný, že ví, jak se chovat ve většině těch situací, tak pořád ten lidský aspekt tomu přidává a píše ty příběhy, které jsou rok od roku zajímavější a zajímavější. Uvidíme, co v těch budoucích letech. Já jenom ještě bych doplnil k tomu finálovému stolu. Bylo tam jedno jméno, který je celkem českým a slovenským hráčům známý, a to je Jan Petr Jachtman, protože tenhle ten hráč se hodně účastní her v rozhrovském Kings, hraje ty vysoké omahy, ať už jsou to cashovky nebo turnaje. Má spoustu úspěchů, je to držitel náramku z roku 2012 a on skončil na čtvrtém místě za 3 miliony dolarů, takže taky obrovská gratulace. Co k němu chci říct, je to, že vlastně v tom roce, kdy získal ten náramek, nevím, jestli to bylo přesně ten rok, ale prostě ten náramek mu někdo ukradl z bytu společně s nějakou hotovostí, mám pocit dokonce na Vánoce, takže to byl opravdu asi Ježíšek, který a Jachtman zlobil hodně. A tak mu to někdo ukradl, on dal odměnu 30 000 euro nálezní, pokud se ten náramek vrátí, do dneška se ten náramek neukázal, takže se samozřejmě brousil zuby. Na ten main event nedopadlo to, byl čtvrtej. A jediný, co mě to jako trošinku zklamal, on je celkem jako sympaťák, tak na tom finálovém stole, když byl vlastně v deseti utvořen, protože ta finálová devítka postupovala jako oficiální finálový stůl, ale hrál se v deseti, nehrál se 5-5, hrál se ten max, tak on vyřadil shortstacka. Byla to hra na blindech 600 000 200 000. Jachtman, mám pocit, držel něco jako, teď nechci úplně lhát, ale dost komfortní stack, otevřel z UTG 1 S8 v barvě a mám pocit, že to byl španělský hráč Aguilera, jestli to čtu správně, tříbetnul na 6,7 milionů, takže nedal úplně all-in, on měl něco lehce přes 9, ale komitnul se. Jachtman si tam s ním chvilku povídal, ten mlčel jak hrob. Jachtman kolnul, flop se otočil 4, 5, 6, mám pocit, ano, rainbow. Jachtman mu dal v první all-in, on samozřejmě dorovnal s tím messagek, oba dva měli teda backdoor, flash draw, jinak nic. No a samozřejmě teď se ozvali raily, někdo chtěl vidět osmičku, někdo chtěl vidět sedmičku, někdo nechtěl vidět nic. Tak jak to vždycky na VSOP bývá. No a nakonec tam skočila sedmička. A na to teda Jachtman hlásí něco ve stylu jako tak jdeme na to, už máme finálový stůl. Prostě trošku mi to přišlo jako takový disrespect, nevím teďka to český slovo, vůči teda soupeři, že mu neudělal tu úctu prostě a nebyl sticha. Jo, mohl si to odpustit úplně zbytečně, ještě do něj kopat, když už vlastně mu hrál jenom split a do toho tam ještě zahlásí, že vlastně už vyhrál, když ještě mohla být remíza a už je trošku v té omahu, hej, mu tady trošinku jebe, když to řeknu, jak to je, ale tak jako, je to asi přehraný víc, než mi holdemu. No, trošku mi to zklamalo, tohleto chování, jako si myslím takhle zkušenýho hráče, on doopravdy hraje, mám pocit, já jsem si našel první nějaký jeho cash out, je z roku 2003, takže on hraje přes 20 let poker. Jo, zkušený hráč, veterán, prostě měl by spíš tomu pokru dělat reklamu. A ještě když jsou tam všude kamery, tak tohleto gesto bylo trošku zbytečný za mě. No, samozřejmě čtvrtý místo je krásný za 3 miliony. Nepodíval se teda do toho posledního finálového dne, kde se to rozdala ta trojka, o tom jsme se už bavili. Tak tohle je asi poslední tečka vůbec k letošnímu WSOP main eventu. Samozřejmě nás ještě čeká WSOP Europe a čeká nás novinka, kterou možná zmíníš ty, Romane.
Bude toho ešte mnoho. Ja ešte pár slov dodám k Janovi Petrovi Nachtmanovi, nemecký omahový špecialista, ktorý drží teda aj ten náramok z VSOPčka práve za tú omahu. On bol svojho času kedysi dávno, dávno aj prizvaný do jedného veľmi pekného, dnes už dávno neexistujúceho pokrového klubu v centre Bratislavy Royal. Kto tam bol, alebo kto vie, tak ten vie. Pozdravujeme Peťa Galu, naozaj tam bolo veľmi príjemné prostredie a myslím, že v dávnej histórii Spade Poker TV som s ním aj robil rozhovor, tak ak vás to prípadne zaujíma, ja myslím, že by mohol byť otitulkovaný, tak choďte ďaleko, ďaleko až do samotných prvopočiatkov Spade Poker TV a tam ho prípadne aj nájdete. Ty už si načrtol, že po VSOPčku príde aj VSOP Europe, to sa hráva u vás v Rozvadove, bude sa hrať, aby toho nebolo málo, o ďalšie náramky a zdá sa, že ten Helmut sa nemusí cítiť úplne komfortne, pretože tých počet tých náramkov každý rok stúpa. My sme to pred malou chvíľou spolu rátali. VSOP Vegas, v podstate to volajme takto, už finišuje. Tam bude rozdaných dokopy v tomto roku 95 náramkov. VSOP Europe, teda v Rozvadove, má slúbených od 25.10. do 6.11. 15 náramkov. Daniel Negreanu urobil v peknej reklame, vyzerá tam trošku jak taká panenka, urobil reklamu ďalšiemu VSOPčku, ktoré bude mať pracovný názov Paradise a ak vás napadnú Bahamy, tak ste úplne presne na tom správnom mieste. Bude sa hrať v decembri od 3. do 14. o ďalších 15 náramkov. Tu musím spomenúť, že kým na VSOP Europe ten main event má buy-in 10 000 eur plus nejaké to fíčko, veľmi podobné ako je main event vo Vegas, tak VSOP Paradise, alebo Bahamy, alebo nie Poker Caribbean Adventure, ale povedzme VSOP Paradise, no, bude mať main event v úvodzovkách iba za 5000 dolárov, ale zase má garanciu 15 miliónov a bude sa hrať dokonca od 1000 eurových buy-inov až po 100 000, čiže aj všetky tie high-rollery, ktoré sú zaujímavé každý rok, najmä na tom VSOPčku, bavili sme sa o tom aj po minulé časti a dnes k tomu ešte tiež niečo pridáme. Tam budú 25, 50, 100, to všetko. No a ešte musím dodať, že ešte sa hrá aj vlastne World Series of Online Poker, čiže VSOPčko pokračuje aj na tabletoch, telefónoch, počítačoch o ďalších 20 náramkov. Čiže ročne už je toho fakt veľa a keď to celé zrátame, tých 17 Helmutových už zrazu nevyzerá byť takých neprekonateľných. No, my jsme to spočetli, Romane, že letos se rozdalo kolik? 145 náramků, respektive se rozdá. Už vlastně ta velká část je rozdaná. Jak si říkal, 95, teda ve Vegas ještě poslední dny, online 20, v Evropě bych mělo být 15, dalších 15 na tom Paradise. Každopádně jsem hodně zvědavý na to, jestli se podaří GG Pokeru, který je hlavním sponzorem do té doby vstoupit na náš trh, myslím na český trh. Protože mám informace, že by měla být možnost se prostě zahrát kvalifikace nejenom na WSOP Europe, ale samozřejmě i na WSOP Paradise. To si myslím, že bylo skvělý. Zase si zahrát nějaký package, udělat si pokrovej výlet, nemusíte zrovna hrát jako 25 talířák, ale prostě, jak to tam říká Negreanu, v té reklamě budou tam i tisícovky, nějaký prostě cashovky, myslím si, že to bude fajn, spojit to s dovolenou. Jediný co, tak vždycky kluci říkali, že na těch Bahamách stojí signál za hovno, ale to asi přežijete s tím sluníčkem a u pokrových stolů. No, a nevím, no, VSOP Paradise, jestli už je toho trochu moc, možná jo, možná ne. Dnešní doba je taková, že dělejme ještě něco většího, nafoukneme to. Samozřejmě Helmutovi asi tohle úplně se nelíbí ve smyslu toho, že těch jeho 17 náramků má zatím dostatečný polštář na to, že by ho někdo doskočil. Na druhou stranu i on může všechno odehrát, takže třeba už bude mít příští rok ne 17, ale 20. Jako reálný to klidně je. Já bych se jako nebál toho, že uděláme tady novou tour, budeme ji říkat WSOP Paradise, bude to zase úplně něco jiného. Myslím si, že WSOP se snaží svoje jako křídla rozevírat do všech možných koutů, nejenom do Evropy, teď i na Bahamy,
uvidíme, s čím přijde. Třeba budeme mít i WSOP Asia, těžko říct. Mm-hmm. Asi by sa aj patrilo, myslím si, že to k tomu dôjde. No a nový domov toho amerického WSOP alebo WSOP, ako chcete, je tentokrát, alebo bolo tentokrát v Horseshow and Paris, rezorte kasíne. Po minulé roky sa hrávalo v Riu, kedysi dávno sa hrávalo ešte v starom downtowne na Fremont Street, ale to je všetko minulosť, Binions a tak ďalej. Poďme ale k podstate k ďalšiemu vrcholu toho WSOPčka, a síce k tomu, kto sa dostal do tej pokrovej siene slávy, čiže Hall of Fame, ale opäť nie tenisová ani futbalová. Po mnohé roky sa každý rok pripisovalo jedno meno. Teraz už tomu úplne tak nie, nie je to pravidlom. Bývali aj ročníky, kedy išli do siene slávy dve mená a tak ďalej. Za tento ročník rezonuje jedno a je úplne jednoznačné. Novým prírastkom do siene slávy je držiteľ šiestich náramkov vrátane jedného mimoriadného, ktorej sa mu podaril ukoristiť v tomto roku, ale nie po prvýkrát, ale až po tretí dokonca. Brian Rust, jeho meno jest a je to pán, ktorý si to určite zaslúži. Pavle, povedz prečo konkrétne. No, Brian Rust vstoupil do síně slávy na vyhráváno přes 25 milionů dolarů do letošního data. 6 náramků, třikrát vyhrál Poker Player Championship, což je slušný výkon. Dřív se tenhle ten turnaj jmenoval Horse, možná se na to vzpomínáte. To byl název do roku 2010, mám pocit. Buy-in 50 tisíc dolarů, 5 disciplín, Hold'em Omaha a Stat 8 or Better. A pak se z toho stala teda Poker Player Championship, stejný buy-in. Přidalo se víc her, bylo jich 8, pak v roce 2015 10 her, pak se to zase ubralo na 8 her, teď je z toho teda finálních 9 her, takže prostě musíte být opravdu limitní specialista, abyste tady měli šanci. I když většinou je to takový sitko, řekneme, takový high roller, prostě pro ty hráče je to plus minus okolo stovky lidí. Nejméně mám pocit, bylo lidí, když to vyhrál Dan Cates, v roce 2021-2022 vyhrál back-to-back a v tom roce 2021, to je vlastně covidová sezóna, tam bylo jenom 63 hráčů a nejvíc jich bylo v roce 2007-2008. Freddy Deep a Scottie Nguyen, ty už to tady zmiňoval. Já jsem se dneska díval, to je prostě epický. Jo. Ten Scottie v roce 98 vyhrál teda navíc jako ten main event. A tam je prostě, to je úplně špicané. Fred je prostě na tom fajnu. Má normálně žváro v držce. Na stole lahváče. V roce 98. Jako jo. To není zase tak dávno prostě, kdy jste mohli mít normálně jako na finálovém stole zapálen prostě před kamerama jako cigáro a pivko a vůbec to nikomu nevadilo. Dneska už jako celkem nereálný. A tam je ta legendární hláška, že jo, you call and it's all over, baby. A Fred to kolné a skutečně byl konec a Scottie Nguyen se stal teda světovým šampionem. Takže i on vyhrál tady v roce 2008 ten championship, tehdy Horse, 148 hráčů. No ale abych se vrátil k tomu turnaji, takže Brian Rust, 3 výhry, Dan Cates, 2 výhry a Michael Mizraki měl taky 3 výhry, takže Rust toho dotáhnul. Samozřejmě přijal velký gratulace v tom rozhovoru, který měl, mám pocit, 10 minut. Všem moc děkoval za to, že si lidi vlastně váží ty jeho práce, příspěvků pro komunitu pokrou a ocení to hráče jako takovýho. Takže myslím si, že je skutečně zasloužený. Doopravdy bude muset umět ten pokr hrát hodně jako ze všech stran, nejenom z toho pohledu Hold'emovýho, ale doopravdy ty limitní hry musí zvládat perfektně, aby si dokázal ten turnaj podmanit třikrát, získat 6 náramků a vlastně vstoupit do síně slávy. No je to všetka čest naozaj pre tohto hráča. Ja ťa len doplním, že Brian Rust uhral tento 43. event, ktorý je v podstate venovaný tým najbohatším allrounderom, ktorí na tom okruhu alebo na celej tej svetovej pokrovej scéne sú.
pretože naozaj sa musia orientovať v limitových hrách nielen Hold'em, ale aj Omaha, High Low, Stud, Rust, 2-7 Triple Draw a tak ďalej. Všetky tie rôzne mixované hry. Brian Rust je v súčasnosti jednotka v Kalifornii ako najúspešnejšie zarábajúci pokrový hráč z turnajov v štáte Kalifornia. Zároveň je 19. v Spojených štátoch amerických. 29. celkovo v súčasnosti, ešte ho môže niekto predbehnúť, respektíve on môže ísť vyššie. A ten najväčší cash out mal 7,5 milióna v roku 2015. Vtedy vyhral turnaj s 500 000 buy-inom. A to sa hral Super High Roller Bowl, sa to volalo. A tam boli aj také mená ako Scott Seaver, Eric Seidel a tak ďalej. Čiže tento pán je tam určite právom. A keď dorovnal toho Michaela Mizrakiho, tak ten má na vyhrávaných 17,4 v dolároch. Mr. Rust 25 miliónov, respektíve cez 25 miliónov. A ešte dodám, že Mizraki teda trafil tento turnaj, a to si myslím, možno, že aj hovoril, tento turnaj s poradovým číslom 43, mám tu v roku 2010 a 2012, ale vyhral to trikrát. Takže toto sú veci, ktoré ešte som ja chcel teda doplniť, či k Rustovi a Mizrakimu, ale samozrejme k Rustovi všetká česť a jeho miesto v sieni slavy určite zaslúžené. Souhlasím, no. Ta poslední vlastně výhra Mizrakiho byla ještě tě doplním v roce 18, takže doopravdy tři vítězství v tomhletom prestižním turnaji mají dva hráči, teď mají ještě spoustu let na to, aby se v tom turnaji nějak vylepšili, ať už jeden nebo druhý. Samozřejmě Brian Rust asi tím, že na tom okruhu je o nějaký ten rok míň, tak teoreticky by měl mít víc šancí. Má i víc navyhráváno. Na mě působí z těch dvou hráčů jako kvalitnější. Nechci snižovat Mizrakiho kvality. On byl takový ten typický live player, který dokázal skvěle ty soupeře načíst. Samozřejmě ty limitní hry musíte ovládat, ale v tom poli 100 hráčů v dnešní době si myslím, bude opravdu hodně složitý někoho přehrávat čistě jenom tím, že jste skvělý jako hráč, co se týče načítání soupeřů. Musí tam být ten skill, musíte doopravdy vědět ve všech těch hrách. Umět i blafovat, to nebude nic jednoduchého, i když to pole je, jak jsem říkal, kolem nějakých 90 až třeba 150 hráčů průměru za rok, tak tam bude doopravdy ta světová špička. Vlastně mám pocit, že i ten poražený byl hodně známý hráč Talal Shakerchi, známý pod svým aliasem na onlineu Raidalot. Takže taky velice kvalitní hráč, který je navíc jako rekreant, ale opravdu ten pokrok hraje taky, co já si pamatuju, co já jsem začínal na onlineu, prostě někde v těch 15, možná ještě víc let nazpátek, tak tenhle ten hráč Raidalot prostě to každý viděl, že je obrovský nechuťák, on dlouho ten svůj online tajil, až vlastně potom přišel jako z kůží na trh, zjistil se, kdo to je. A o to víc, že on má strašně moc peněz a vůbec jako ty výhry mu nějak ten život nezmění. No, je to bohatý biznesmen, který se tím baví a chce vždycky jako urvat to vítězství, tak i tenhle ten hráč prostě byl v heads-upu, mám pocit, že vyhrál i nějaký Triton letos snad za 3,5 milionu v Ázii, ve Vietnamu. Takže zajímavý jména, no, a uvidíme, co nás ještě bude čekat. Myslím si, že doopravdy ten VSOP speciál dnešního podcastu byl zajímavý a co nás čeká příští rok, uvidíme, tenhle ten rok bude ještě nabitej. VSOP Europe, VSOP Paradise, spousta příležitostí pro to si zahrát zajímavý turnaj. Doufejme, že třeba i s nějakou českou nebo slovenskou účastí. Pevne veríme, že áno, uvidíme, kam nás vietor zaveje. Možno, že sa to dostane prípadne aj k nejakému tenisu, pokiaľ teda tenisti sa obšmietajú alebo hrajú o nejaký ten poker. Uvidíme. Možno, že sa skôr dostaneme k šachistom. Staško hrával šach, všakže určite aj na slovenskej scéne sú nejakí hráči pokru, ktorí hrávajú alebo hrávali šach. Ja by som si vedel z hlavy vyťahnuť dve mená, ale nie je to v tejto chvíli dôležité. VSOP to z Las Vegas
sa nám teda pomaly končí. To najzaujímavejšie sme zhrnuli v tejto časti. To znamená, že v tej ďalšej sa posunieme ďalej. Je toho naozaj mnoho. Pokojne nám posielajte nejakú tú spätnú väzbu alebo nejakú reakciu, prípadne námety na témy. Môžeme ísť do budúcnosti, kam sa poker bude vyvíjať. Môžeme ísť do minulosti a pokojne aj mimo VSOP. Môžeme ísť za najväčšími turnajmi. Môžeme ísť po pokrovej etike, čo robiť, čo nerobiť pri pokrových stoloch. Môžeme ísť aj do online. Je toho naozaj mnoho. Tak nám pokojne, milí poslucháči, diváci, fanúšikovia pokru, alebo len zvedaví náhodní okoloidúci, napíšte. Tie kľúčové slova sú Spade Poker, či už na YouTube, Instagrame alebo Facebooku. My sa budeme tešiť na vašu spätnú väzbu a uvidíme, kadiaľ to pôjde ďalej. Odo mňa v tejto chvíli všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Budeme sa počuť, pevne verím, že opäť o týždeň v podobnom čase. Chceli by sme dávať nové diely v pravidelnom intervale. Takže dovidenia a do počutia. Ďakujem Romanovi za krásny spolukomentář dnešního dílu a samozřejmě my pro vás připravujeme i zajímavé rozhovory nejenom v té textové formě, ale i v nějakém videokólu. Mám tady připravených pár zajímavých hostů, nebudou to jenom pokroví hráči, ale i třeba osobnosti, co se týče manažování nebo nějaký jiní účastníci pokrového dění v kasínech. To všechno pro vás připravujeme, takže zůstaňte nám samozřejmě věrní. Odebírejte nás na YouTube, sledujte nás na Spade Poker TV. No a zase někdy u dalšího dílu se mějte krásně. Čus. Nazdar, ahojte. Čágo.